Máco, čeká vás další ligové utkání, nám se letos daří venku o kousek líp nežli doma. Jak těžké to bude v Mladé Boleslavi? Tak já si myslím, že nám by ten zápas mohl možná vyhovovat víc než ten zápas, co jsme sehráli doma s Příbramí, protože to jsou kolikrát těžší zápasy, když to mužstvo se zatáhne a člověk celý zápas do nich buší a pak se může jim povíst jeden break a dají gól. Já si myslím, že to tam bude otevřený zápas a nám by to mohlo víc vyhovovat. Mladá Boleslav začala ligu o poznání lépe než my, je na třetím místě. V čem je její hlavní síla? Tak oni hrajou dobře kombinační fotbal a já si nemyslím, že my bychom letos hráli špatně, akorát jsme nedotáhli ty remízové zápasy k vítězství a bylo to vždycky, že nám chybělo trochu štěstí a nás dělí v tabulce 3 body, takže tam to bude důležitý zápas a když vyhrajeme, tak se dotáhneme zase na vrch té tabulky a bude to o poznání lepší. Ty si zahraješ v Mladé Boleslavi dvakrát za sebou, za 21 tě tam čeká i duel s Německem. Co vůbec pro tebe znamená nominace do 21? Tak je to pro mě samozřejmě velká čest reprezentovat, ale není to nic nového, protože tou reprezentací procházím už po těch mládežnických kategoriích, ale ta 21 už samozřejmě už je to takový dospělejší fotbal a my máme dobře rozjetou kvalifikaci a budeme chtít postoupit na Euro, takže těším se na to určitě. Německo, s kterým hrajete, silným soupeřem? Německo je určitě silným soupeřem, oni to minulý rok nebo jsou obhájci, ale letos se jim tolik nedaří a oni už ani nemají šanci postoupit ze skupiny, ale to neznamená, nebo nic to nemění na tom, že to určitě bude kvalitní utkání a že by lidi měli se na to přijít podívat.